V minulé kapitole jsme se podívali, proč rekurze s výběrem funguje z formálního hlediska. Ukázali jsme si to sice na příkladu klasické rekurze na přirozených číslech, ale z formálního hlediska není mezi obyčejnou a transfinitní rekurzí příliš velký rozdíl, protože se opírá jenom o to, že se v každé podnožině indexů dá najít nejmenší prvek. V téhle kapitole si předvedeme, jak se transfinitní rekurze s výběrem dá použít. Už ve třetí kapitole jsme načuchli otázku, zda jsou libovolné dvě množiny porovnatelné. Tedy, když si vezmeme množinu A a množinu B, tak zda vždycky najdeme párování, které pokrývá celou aspoň jednu z těch dvou množin. U některých dvojic množin to vůbec není jasné. Třeba reálná přímka a omega dvojka. Omega dvojka je nepředstavitelně dlouhý originál, o kterém víme jen to, že jeho mohutnost ale v dva je třetí nejmenší mezi nekonečnými mohutnostmi, a reálná čísla mají mohutnost alespoň ale v jedna. Dokonce se ani nedá nic dokázat o vztahu mohutností reálných čísel a omega dvojky. Možná jsou stejně velké, možná jsou reálná čísla větší, možná menší, to se nikdy nezjistí. Přesto se dá ukázat, že tyto množiny je možné porovnat, i když nikdy doopravdy nezistíme výsledek. V třetí kapitole jsme ještě neměli k dispozici nástroje, abychom takovou porovnatelnost obecných množin mohli dokázat. Teď už je máme. Jdeme na to. Základní myšlenka je prostá. Transfinitní rekurzí postupně přidáváme jakékoliv hrany do našeho párování tak dlouho, dokud to jde. Přidáváme je přitom transfinitně, takže se nezastavujeme ani, když jich máme nekonečno. Když už žádnou hranu přidat nejde, znamená to, že jsme jednu z množin vyčerpali a množina A je tak menší než B nebo stejně velká. Je jasné, že když se náš rekurzivní proces zastaví a nemůžeme už žádnou další hranu přidat, našli jsme párování, které pokrývá aspoň jednu z množin. K dokončení důkazu musíme ukázat, že jinak to ani být nemůže. Pro spor tedy předpokládejme, že jsme prošli všechna originální čísla. Přídu všech originálů značíme tímto symbolem ON. Každému originálnímu číslu jsme přiřadili nějakou novou hranu částečného párování. Na to se dá naopak dívat tak, že se nám povedlo některým hranám přiřadit postupně všechna originální čísla. Tyto hrany tvoří množinu. Je to jenom podmnožina kartéského součinu A krát B, takže z axiomu nahrazení musí i všechny originály tvořit množinu. A to je spor. Jak jsme si už ukazovali v osmé kapitole z Paradoxy, množina všech originálů existovat nemůže. Tím jsme tedy dokázali, že se proces zastaví a že existuje párování, které pokrývá aspoň jednu z množin AB. Ve zbytku kapitoly půjde stále o tutéž myšlenku, tedy že se transfinitní rekurze s výběrem na pevné množině musí někde zastavit. Jenom zkusíme naši situaci ještě trochu zobecnit. Například si to zobecnění vyobrazíme na jednoduchém příkladu, kde máme obě množiny konečné, třeba tří prvkové. Na těch pak můžeme uvážit různá částečná párování. A na částečných párováních pak zavedeme klasické částečné uspořádání. Jedno párování je větší než jiné, když je příslušná množina hran nad množinou. Takto můžeme uvážit částečně uspořádanou množinu úplně všech částečných párování. Tato částečně uspořádaná množina má jeden minimální prvek prázdné párování a více do maximálních. To jsou takové prvky, které už nad sebou nemají žádný další prvek. Maximální prvky tak přesně odpovídají párováním, kam už nejde nic přidat, takže je alespoň jedna z těch dvou množin vyčerpaná. V našem případě teda máme perfektní párování, takže jsou vyčerpané obě, ale obecně by stačila jedna. Takže když chceme dokázat, že existuje párování pokrývající alespoň jednu množinu, vlastně chceme dokázat, že existuje maximální prvek naší částečně uspořádané množiny. Když je ta částečně uspořádaná množina konečná, najdeme maximální prvek přímočaře. Začneme třeba na prázdném párování a dokud nejsme na maximálním prvku, můžeme jít dál nahoru, tedy přidávat hrany. Nakonec už žádnou další hranu přidat nemůžeme, takže jsme dorazili do maximálního prvku. A to je obecný postup, jak najít maximální prvek v jakékoli neprázdné, konečné, částečně uspořádané množině. Vůbec se nemusí jednat o množinu párování, stačí, když je konečná. Jakmile ale uvážíme nekonečnou částečně uspořádanou množinu, můžeme jít stále vzhůru a najednou k žádnému maximálnímu prvku dojít nemusíme. Abychom maximální prvek našli, potřebujeme být schopni pokračovat limitním krokem. Otázka tedy zní, jakou jednoduchou podmínku po částečně uspořádané množině požadovat, aby už nějaký maximální prvek určitě obsahovala. Řešení, s kterým přichází Cordonovo lema, je následující. K tomu, aby částečně uspořádaná množina měla maximální prvek, stačí, aby měl každý řetězec horeň mes. Trochu si to rozklíčujeme. Hřetězci už jsme se trochu zabývali ve 12. kapitole o reálných číslech. Jsou to takové podmnoženy v částečném uspořádání, ve kterých jsou každé dva prvky porovnatelné. Můžeme si je představovat jako svislé čáry v celé částečně uspořádané bramboře. Horní mes řetězce je pak takový prvek, který schová celý chrytězec pod sebe. Může to být třeba maximum nebo supremum daného řetězce, nebo i třeba něco většího. Jakmile máme splněnu tuto podmínku, máme zaručeno, že můžeme pokračovat nahoru i v limitním kroku. A takto můžeme stoupat transfinitní rekurzí s výběrem po originálních číslech. Nemůžeme ale vyčerpat všechny originály, protože se originály nevejdou do množiny. Takže nakonec nutně dojdeme na maximální prvek. Tohle tvrzení, že kdykoliv má každý řetězec horení mes, najdeme v částečně uspořádané množině maximální prvek, se nazývá Coronovo lema. Teď jsme si ukázali, proč Coronovo lema obecně platí. Další přirozená otázka zní, jak se vlastně používá. Dokážeme tedy ještě jednou, že jsou každé dvě množiny porovnatelné, tentokrát čistě pomocí Coronova lematu. Párování, které pokrývá alespoň jednu z množin, je přesně maximální prvek v množině všech částečných párování takže jeho existence přímo plyne z Coronova lematu, když ověříme, že má každý řetězec částečních pádování horing mes. No a to je přímo čaré. Řetězci jsou libovolná dvě částečná pádování kompatibilní, v tom smyslu, že jejich sjednocení je pořád částečné pádování. Abychom našli horing mes celého řetězce, stačí tedy sjednotit všechna částečná pádování v řetězci. Kdybychom chtěli obhájit to, že výsledek bude stále částečné párování, mohli bychom to udělat takhle. Pro sport předpokládejme, že výsledné sjednocení není částečné párování. To znamená, že v něm máme dvě různé hrany, které se potkávají v jednom vrcholu. Když se obě vyskytly ve sjednocení, musí obě pocházet z nějakých bodů v řetězci. Jenže to by už sjednocení dvou prvků z řetězce nebylo částečné párování. A to je spor, v řetězci totiž je sjednocení jakýchkoliv dvou prvků to větší částečné párování. Tím jsme uvěřili podmínku a máme hotovo. A vlastně skoro každé použití Soronova lematu vypadá zhruba takhle. Obecně uvážíme množnu všech částečných řešení našeho problému tak, že hledaná řešení jsou přesně maximální prvky, Podmínku na řetězce pak ověříme tak, že si uvědomíme, že sjednocení konečně mnoha částečných řešení v jednom řetězci je stále částečné řešení a z toho odvodíme, že je částečným řešením i sjednocení celého řetězce. Z Coronova lematu tak odvodíme existenci hledaného maximálního prvku. Jistě, dalo by se říct, že ten první důkaz za použití rekurze byl jednodušší, přehlednější, přímočarější, a je do značné míry pravda, že vlastně jakýkoliv důkaz s lematem se dá přeformulovat jako důkaz transfinitní indukcí s výběrem. Ale coronovo lema je užitečné pro ty, kteří se nechtějí zabývat v detaily teorie množin. Abyste vysvětlili, co říká coronovo lema, stačí vysvětlit částečná uspořádání a řetězce. Nemusíte vysvětlovat, co jsou dobrá uspořádání, transfinitní rekurze, originály či rozdíl mezi množinou a třídou. A tak matematika funguje. Jeden matematik pomocí jedné teorie odvodí nástroj, který danou teorii navenek nepotřebuje a poskytne jej ostatním. Další matematici pak ten nástroj můžou použít pro svoje teorie, aniž by se museli starat o teorii množin. Bohužel tak ale Cordonov lema slouží především jako nástroj pro pokročilejší matematické teorie, takže se mi jeho použití těžko demonstruje na jednoduchých příkladech. Můžeme si ale ukázat ještě jeden příklad použití Coronova lematu. Jak z Coronova lematu zpětně odvodit axiom výběru? Axiom výběru říká, že když máme množinu neprázdných disjunktních množin, ty si tady nakreslíme jako řádky, tak můžeme z každého řádku najednou vybrat jeden prvek a výsledek zabalit do množiny. Jinými slovy, existuje množina, která protíná každý řádek v přesně jednom bodě. Axiom výběru dokážeme z Coronova opět typickým způsobem. Uvážíme částečně uspořádanou množinu všech částečných výběrů, tedy takových množin, které protínají každý řádek v žádném nebo v jednom bodě. Maximální prvek je pak přesně to, co hledáme. Částečné výběry, které nejdou rozšířit a tak musí protnout každý řádek přesně jednou. K dokázání axiomu výběru tak stačí ověřit podmínku na řetězce. A argument je opět klasický. V řetězci na sebe jednotlivé prvky navazují, takže stačí vzít sjednocení celého řetězce a máme horní mez. Tím jsme uvěřili podmínku na řetězce. Z Coronova lematu tak vyplývá existence maximálního prvku a axiom výběru je dokázaný. Coronovo lema se tak někdy nazývá ekvivalentem axiomu výběru, ale je to trochu zavádějící v tom, o jak složité tvrzení se jedná. Přesnější by bylo říci, že k důkazu Coronova lematu je potřeba axiom výběru a že se jedná o natolik silný nástroj, že dokáže axiom výběru s hodou okolností zpětně dokázat. Vedle Coronova lematu se často zmiňuje ještě jeden ekvivalent axiomu výběru – princip dobrého uspořádání. V závěru této kapitoly se na něj to trochu podíváme. Princip dobrého uspořádání říká, že v každé množině můžeme uspořádat prvky tak, aby tvořila dobře uspořádanou množinu. Třeba reálná čísla nejsou dobře uspořádaná, ale mohli bychom je přeuspořádat tak, aby dobře uspořádaná byla. To na první pohled může vypadat absurdně. Vždyť je reálných čísel nespočetně mnoho a kdo ví kolik přesně. Ale důkaz je stejně přímočarý jako ten první důkaz porovnatelnosti libovolných dvou množin. Uvážíme třídu všech originálních čísel, a transfinitní rekurzí s výběrem, na ně budeme postupně pokládat reálná čísla. Nemůžou se nám přitom vyčerpat všechny originály, protože není možné všechny originály pokrýt množinou. Z toho plyne, že nám časem dojdou reálná čísla. A protože jsme je přeuspořádali na originální čísla, máme na nich teď dobré uspořádání. Z tohoto pohledu snad vypadá důkaz principu dobrého uspořádání jako trivialita ale samotný princip dobrého uspořádání je taky docela silné tvrzení. Je možné z něj přímo čerpě odvodit jak to, že jsou každé dvě množiny porovnatelné, tak axiom výběru. Myslím, že ale bude lepší nechat tyhle otázky jako cvičení. Snad jenom napovím, že pro důkaz porovnatelnosti postačuje pátá kapitola a pro důkaz axiomu výběru se hodí ten popis dobrého uspořádání, který říká že každá neprázdná množina má nejmenší prvek. V dalším díle použijeme princip dobrého uspořádání ještě na něco jiného. Definujeme si, co formálně znamená mohutnost, a ukážeme si, jak se dá dělat rekurze s výběrem ještě o něco chytřejší. Naschle příště.